Umíte si představit svět, kde by učitelé neměli své žáky, hospodští pijáky nebo dopravci cestující? K čemu by pak taková práce byla? K ničemu. Ale tak to není. Díky vám dává naše práce smysl a díky vám roste počet zákazníků každý rok, protože se každý rok zlepšujeme. Přijďte a přesvědčte se o tom, jak jsme se změnili. Jsme tu pro vás. Jsme České dráhy, národní dopravce.